My máme novou loď, máme škuner, máme tady teda fregatu, máme dělovej čloun a máme škuner. Škuner, já jsem asi chtěl poslat na nějaký obchodní tento nonc, je to dost možný, ale teď fakt nevím. My máme dost peněz oproti tomu, co jsme měli. A teď to bude chtít teda asi rozjet nějaký produkce. Možná necháme zatím chvilku hlavní ostrov hlavním ostrovem. Buď máš malé domy nebo obří lidi. A budeme se zaměřit třeba na ty kolonie taky. Tak, co tady můžeme pěstovat? No, pěstovat. Pěstovat tady nic jiného nemůžeme. Těžit, co tady můžeme. My bychom mohli začít upgradeovat naše lidičky zde, že? Tak, a... Budeme chtít... Co? Budeme chtít upgradeovat tohle, což bude stát ale 15 cihel. Jak to tady vypadá s tím jílem? Že bychom tady udělali fabriku a přestali to dovážet, ale to pak nám to... Budeme to dělat složitě. Hele, proč to dělat složitě, když to jde... Teda proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? My odsaď vozíme jíl zpátky na hlavní ostrov, tam z toho vyrábíme cihly, tak ty cihly pak sem občas zavezeme. To by taky asi šlo. Tady teda budeme potřebovat rozjet čuníky a... I like being oppressed. Ok, dobře. Divný fetiš, ale budíš. Čuníky a podobný srandy. Ale nevím úplně kde. Tady to bude dost průmyslový. Tady se budeme chtít rozšiřovat, co se bydlení týče. Tak pojďme udělat čuníky třeba tady. A můžeme to rozjet takhle. Co já vím, co tam chci dělat, zatím nevím, takže to necháme bejt. A můžeme rozjet čuníky třeba tady. Tak, jednak tady budeme potřebovat sklad. A to uděláme asi pak až. Čuňačinky nějaký. Jak je to? Takhle to je, že jo? Takhle to. Si nikdy nepamatuju. Jak je to lepší? Takhle to lepší. Že jo. Ne, naopak. Prkínka. Oh, vy to můžete... Ha. OK. Ono to automaticky zbourá, když se tam nevleze. To je zajímavé. Aha. Jsem myslel, to mě nepustí. A... ono jo? Ano, mě to pustilo. Tak, tady uděláme sklad. A budeme chovat i čuníky. Které... Máme dost farmářů. Čuníku můžeme dělat habakuk. Můžeme asi rozjet dál. Já nevidím... furt... To jedu možná moc v malém měřítku, co? Možná bych to měl rozjet trošku ve větším měřítku, protože... Co to potřebuje? 5 cihel. Ojojoj. Takže cihly. Škunér. Oslava. Vdudáme. Výborně, kolik máme cihel. Krása. 50 cihel. Sem. Vdudáme nás oslavujou. Co se tady děje? Atraktivita. Je tady taková malá oslava. OK. Pivní festival zase. Produktivita v alkoholních těch. My tady žádný alkoholní nemáme, myslím, že. To je v podě. Hele, nechtěl jsem náhodou tady udělat něco, jako třeba takovýhleho. Se jí líbí, holce. Jemu se to nelíbí. Hele, můžeme si
zlepší s ním vztahy? OK, wow. Wow. Můžeme s... nemá quest. To si nesmíme naštvat, protože... protože to bude docela zajímavý. Hele, zatím to necháme asi bejt, já jsem to jenom chtěl zabrat. Jenom tam jako pomyslně píchnout tu vlajku. A... se líbí, jak... hnedka první věc, když člověk přijde na ten stream, tak aniž by pozdravil, tak hnedka dá příkaz giveaway. Ho, oh, rozdarma, rozdarma. Oh. OK. Čuníky máme, čuníky produkujeme. Loď chvilku popluje, to bude trvat, než se sem dostane. Jak jsme tady na tom s rybama a se všema věcma. Asi v pohodě. Asi v klídku. Hele, možná by to chtělo zvednout do vášku šnapsu. Obchodní cesta do May. Do May, do May, do May. To je May, že jo? May, OK. Wow, tady nám potřebujeme destilerky. Oni tam mají vypnutou, myslím, že produkci, ne? Myslím, že jo. Myslím, že jo. Nazdar, Davide, vítej. Vítej, vítej, kde jsou? What? Já jsem blbě otočený, tady jsem. Yep. Jo, právě začínáte again a máme málo farmářů. Jej, shit. OK. Zatím takhle asi. Uvidíme. Necháme to běžet. Tak, ještě nejde zatím nic. Tady to bude chtít, co? Tady to bude chtít asi naplánovat. Jak je to tady velký? 3. Tři, šest, devět. Tam to necháme zatím, když tak. Jenom chci vidět zhruba kam, až se budeme rozšiřovat. Ty kolonie budou dost nudný, protože ono jich je tolik, že se mi s tím docela jako nechce dělat úplně tak nějak hezky jako s tím hlavním ostrovem. Takže to asi necháme takhle hnusně. To necháme takhle ošklivě. A... už nám doplula? Yep. Tak, a my chceme upgrade, postavit, a zatím to bude stačit ta jedna, si myslím, jich moc nemáme, kolik tady máme, a ona se ten nerozděluje, shit, máme jich málo, a tady to bude psát, labor pool 120, job 100, jo, 120, takže máme 120. Co oni ještě chtějí? Jasně, chleba, chleba, mídlo. Jo, my nemáme, what? Jo, oni nemají šnaps. Jo, on je malá dodávka, OK. Oni už toho chlastají moc toho šnapsu. Shit. Tady už jsou všichni nasáčkovaný ty lidi. Nejsou, ještě trvá. Pojďme přizvat ještě další. Ono se to zaplní, ale to potřebuji rychle. Abychom, a stejně potřebujeme na zase spoustu těch lidíček. Tak, no, minus 3, to je špatný. Přezásobujeme dvě kolonie teďka tím šnapsem. Tím pádem my budeme potřebovat rozhodně další destilérku. No to nemáme farmáře, ale to hold budeme muset přibrat nový lidičky.
tím uděláme takhle. Hasiči, já si myslím, že minule jsme tady všechno dostavili, ne? Všechno jsme tady zabezpečili tak, abych už jenom mohl stavit baráky. Že jo? Já myslím, že jo. Policajty máme, co je tohle? To je škola. Máme dvě ty školy, to tady jedna, tady je druhá, ty krásný kostely máme. Protože já myslím, že máme všechno zajištěný. Tady v tomhle ohledu. Takže to můžeme... What? Kde? Oh! Wow! Shit! Jo, oni utočili na tu naši obchodnice poprvý teďka zatím. A máme tady ale... Ne. Ne. To oni dělají schválně. Ha, tady se čekala léčka. Ha, Tešmate normálně. Pojďme se podívat ještě na loděnici, jestli já už můžu... Hoď mi další fregatku, děkuju. Tak, produkce, teď to bude docela do kilu, si myslím, ta produkce, musíme to sledovat pozorně. Ryby dobrý, brambory jsou v pohodě. Co není v pohodě, tak je výroba toho šnapsu, no, to se musí rozjet. Nemáme lidičky, ale teďka. Čunici furt na nule, ale produkce klobás je asi v pohodě. Mouka klesá strašně. Okej, začala klesat mouka. Ale teď tím, že jedeme jenom na jeden mlín, jak klesá, minus jedna. Rozjedeme další mlín, jenže ono to chce vidláky. Kolik to chce vidláků? To se tam nedozvím. To je škoda, že to tam nepíšou, kolik to potřebuje. 10. Tak to můžeme rozjet druhý mlín. Ať máme nadbytek mouky. Nebo ať nám to neklesá spíš. Zbraní máme dost, takže máme na další fregatu. Protože máme dvě zbrojírny, myslím, že teďka, že jo. Kolik máme chmele? Chmel je na tom docela blbě, budeme se zvednout na kolony produkci. Ale píva máme strašně dost, i ho prodáváme. Možná můžeme prodat trošku více. Zajistit si víc peněz ještě. Mohli bychom taky rozjet questy ještě. My jsme v obchodní tady s dohodě. Zkusíme, jestli... 70 tisíc, pardon, já se omlouvám, to se posrala, že? nemá quest, ty máš quest? Nikdo nemá quest, tak si trhněte špejlí. Ještě se půjdem podívat na ty obchodníky tady, oni občas mají questy. Pick up at... Ne, to je tohle. OK, tak pojedeme s vlajkovou lodí asi. Jo, počkej, nepojedeme. Kde je naše vlajková loď? Je tady. Zůstaň tady, prosím tě. Děkuji. Protože tohle to dáš zpátky a tohle to je military ships, to si necháš. Tak, pojď sem, výborně. Tady si můžeme koupit mimochodem lodě další. Je tady Clipper na prodej za kolik? $21,500, ok. Ze fregata. Clipper je za 8,5. Ne, lodím nepotřebujeme. Clipper můžeme vyrobit v pohodě, všechny lodi můžeme vyrobit. Nazar Palokolo, vítej. 8 tisíc přišlo moc, tak chce 70, no to. Ano. Je to tvrdě smlouvající dáma. Jo, a tady nám, možná taky ta produkce toho šnapsu vázne, protože ty sklady tady nestíhají. Jsou tady tři, ale mimochodem, co tenhle upgradeovat? 20 cihel? Asi jo. S tím jsme na maximum. Jsme byli, takže proč ne? Tak, a ještě uděláme někde asi ty, doděláme cesty. Abychom se trošku zbavili těch cihel. Můžeme poslat asi na nějaký ostrov, že jo, to taky způsob, ale... Zatím jenom vystavíme cesty. Uvidíme, co budeme potřebovat pak. Tohle bych tak mohl udělat, to je takový hnusný. Tak, tady ne, tady. Tam jim to ještě nepostavíme. To bude až v další pětiletce. Ten chmel, jak to vypadá?
Ne, tady to asi nezjistím na policejní stanici, když možná. Chmel, ale jako dobrý chmel se drží, to zatím nebudeme hrotit. Stále klesá, i když jsme spustili druhý mlýn. Produkce chleba je ale dobrá, jak jsou na tom noviny? Nedostatek chleba? What? Kde? Ne, žádný nedostatek chleba, žádný. Počkej, co to? Decrease the happiness necessary to call volunteer units. Okay. Happiness plus... Máme happiness. Máme prachy. Jak jako nedostatek chleba? 76 chleba. Tady jedeme už na... Tady mají nedostatek chleba. Tady nemají chleba ještě ani odemknutej, mimochodem, takže tady jim to jako nevadí. A tady... výborně. A tady jim chleba taky... tady jim chleba chybí. Shit. Viděl jsi nějaké videa s ANO a když dáš Ctrl Shift R, tak máš pohled z první osoby a můžeš si procházet po ulici, moc pěkný. Jo. Koukali jsme na to na začátku streamu. Musíš do školy, uvolnila se ti 3D tiskárna, musíš dotisknout planetovou převodovku? OK, tak jo. Tak se měj hezky, hezké tisknutí. Hele, klobásy dobrý. Klobásy dobrý, šnaps blbý. To je zajímavý jako. No, tak šnaps aspoň nějaký mají, že jo. Nemají to. Nemají chleba nemají vůbec, proto o tom psali, no. Výborně. Už se nám ta flotilka tady začíná hezky vybarvovat. My máme docela dost artisanů a všech těch z těch věcí, takže my z těch nových budov, my můžeme začít v klidu dělat v okna, myslím, že protože ty nám nějak nic, v tom nám nic nebrání, protože akorát potřebujeme důl na písek a pak produkci skla, dřevo máme, takže to je takový jako jednodušší výrobní řetězec, který můžeme udělat. Já to udělám ještě takhle. A takhle třeba řekněme. A uděláme to i takhle. To se dá posunout ještě možná o kousek. Nevím. Se jí to nelíbí. Jak rychle produkují ten písek? Za 30 vteřin. 30 vteřin. Okay. Kolik to stojí? 25 dělníků? Dáme takhle. A pak tady uděláme sklárnu. Ta vyžaduje kolik? 100 artisanů. OK. Krása. Jak ty přijdeš v noci? Ano. Kurňa, tady to furt nestíhá. Až budeme mít okna, tak můžeme zase upgradeovat, ale to bude trvat ještě. Spíš plánu postavit další teda sklad tady, možná. No, rozhodně plánu postavit další destilérku. Pač, stále jsme v minus jedna produkci. Oblečení. My nemáme vůbec oblečení, já to tušil, že někde něco utíká. Jo. Ne, jsem chtěl udělat jinak. Tak, ať je to aspoň otočený. Různě. Zase nemáme lidi. To je prostě věčný
Je tady tady jiný, okej. Já bych tady mohl nechat takovýhle. Děláme to tady trošku jinak. Protože... teď to tam nevyjde, ale... A to je jedno. Necháme to takhle. Protože tady půjde dát park 2x2. Tak. Game save. No. Jo, počkej, ne, to jsem nechtěl. Fuck, zpět. My jsme minus 165. Aha. Billy's Boss. Ahoj, kdy to vyjde na YouTube? Na YouTube vychází? Ano. Dneska tam vyšly první dva díly. Jestli myslíš jako tenhle konkrétní stream? To nevím. Až vydám ty tři další díly, co zbývají, a z tohohle streamu budou další čtyři, takže pravděpodobně někdy o víkendu. Asi někdy o víkendu. Proč jsme měli najednou minus 160, what the hell? Tady začíná být silně zastavené teda. Kolik potřebujeme artisanů mimochodem? 1500, ok. Oh, kvakiraky s raidem. Vítejte kachňáci. Kachňata a kachny. Hele, my máme, moc děkuju za raid, vítejte. Kvák, kvák. My máme na výběr tu expedici, ale já ještě pozdržím, my už máme na výběr teda jako hodně dlouho. Počkej, to tam teďka jako dorazil teprv? Jo. Jo, oheň, že jo, jo, hasiči. Tady to nevypadá, že hoří. Ano, hoří. Ano, šajt. Náš věčný problém. Hasiči. Hoši, ale trénujte trošku rychlejc, jo? Trénujte trošku rychlejc. Tady hasiči máme, ale v těch průmyslových zónách já na ně vždycky zapomenu. Tady v zemědělství. To je jedna věc. OK. Tady by to asi chtělo ty hasiče taky, co? Kvak, kvak, kuk, a jinak jak se daří, co ano, jak se líbí, prdneme to asi sem. A tady to pro jistotu udělám taky, protože já to zapomenu. Uděláme to asi všude, tady hasiče máme. Možná je uděláme i na tomhle ostrově, kde máme zatím jenom přístav. Necháme to být. Radši tam ani koukat nebudu, protože nechci vidět tu katastrofu. Minule mi to zhořilo, tady tři destilérky bouchly. Tohle ano mi přijde jako nejlepší ze série. Jo, jako samozřejmě 1602, 1503 u těch hraje velkou dávku nostalgie, jo? Minimálně třeba pro mě. Počkej, jak jsme na tom s prknama. Asi by to chtěl zapnout.
A počkej, plachty mám vypnutý. Jo, oši. Konec pauzy, přestaňte se flákat a běžte makat. Jap, makej. Rozhodně to napravilo jméno série po těch sci-fi. Po těch sci-fi dílech. A jediný, co jsem vlastně nehrál, ale uhasili jsme to, hurá. Jediný, co jsem nehrál, bylo 1700. Jo, to bylo tady. 1701, to jsem nehrál, to bylo jediný, co jsem nehrál, ale... A ty sci-fi jsem nějak jako extra, to jsem zapnul a... ne, dobře, děkuju, nechci. A... Jeden, upravíme. Tak, my potřebujeme vyzjistit hlavně, co budeme dělat. Ale rozhodně jakoby všechny ty 602, 15, nebo 1602, 1503, 1404 patřili jako k hodně dobrým. Teďka nedávno jsem hrál 1404, jsme to streamovali a právě jako takovou přípravu na těšenost na tohle. A to bylo hodně dobrý, no. To bylo hodně dobrý a myslím si, že tady tohle si z toho bere velkou inspiraci. A vypadá to právě hodně, hodně dobře, hodně superově. Máme krizi v oblečení, nedostatek oblečení. Hlavně nedostatek farmářů. Vyrábějte. A tady už je to opravdu, ale katastrofálně nezbytný. Ondra, víte, díky za follow. Tady je to katastrofálně nezbytný, potřebujeme další sklep. Protože tady ty lidi to zablokovávají. Oni prostě vytěžují ten jeden šnaps. Byla šnapsová krize. Hlavně šnapsová krize, myslím, že stále na koloniích. Není na koloniích šnapsová krize. Ne, dobrý, to jsme zachránili, kolik máme šnapsu. Nic, ale je aspoň distribuovaný, tak to je v pohodě. Nevíš, jestli tu jde upgradeovat budovy jako u Anno 2205, jinak hodně se mi líbí, že to můžeš konečně stavět na nerovném terénu. Jo, to je super. Ono to vypadá hlavně dost pěkně, když si to člověk přiblíží, tak jak je to takový jako do kopce všechno, z kopce a tak dále. Hele, netuším, jak se upgradeovaly budovy v 2205, to jsem nějak nehrál, takže tak. Začínáš být mezinárodní streamer? Jak to? Ale jako je dobrý, že můžeš upgradeovat táhnutím. To je... Nechci, ještě ne. A ještě ani nevím, co budu dělat tady. No, vím, ale nemůžu. Já chci možná tu expedici. Kde máme tu loď? Tady máme tu loď. OK. Ten písek a sklo jedeme v jakém rozsahu? Dobrém. Artisanů máme 120. My potřebujeme lidi zase. Tady je to katastrofální. Kvak je z Londýna. Oh, OK. Tady krapánek prodloužíme. Mimochodem, jak to tady dosahuje? Hasiči na prd, hospoda na prd. A radši se nebudu koukat ani na trh. Na prd. OK, tady uděláme trh. Tady uděláme trh, hospodu a všechno. Počkej, to ne. Prvé uděláme obydlí a pak uděláme všechny ostatní budovy, protože ono by nám to pak nevycházelo. Všechny ty historické byly dobré, 1602. Jasné, nostalgie 1701 si ty tolik nevybavuju, ale souhlas, ty s budoucností mě moc neoslovili a to 1800 se mi zatím hodně líbí. Jen ten Orientu asi chybí, teď nevím. Orientuje, to jsou další regiony. New World, tam se dostaneme snad dneska ještě. Já bych to rád to probnul, ale víš co? Já mám problém, že prostě se zaseknu, udělám tohle, no a pak tady budeme hodinu takhle procházet a kochat se naším ostrovem, naší kolonii a nedělat nic jiného. Takže... Jo,
To není, hele, to pro mě není jako úplně ideální tohle, protože jsem schopnej tady takhle jako zůstat. Jo, počkej, mimochodem. To jsem chtěl. Hoši, ještě oslavujete? O Ježíš Maria. Jsi zase kochal, že jo, pane doktor? Ano, trošku jsem se kochal. Nazdár, sláva mě, děkuji, pivní festival v Dudame na kolonii. Uni, pardon, s dovolením, pardon, jdu. Juhu. Nevím, kdo sype ty konfety teda. Ale splnili jsme asi quest. Divně se spawnují lidi teda. Okej. Makej, ještě nemáme ani vytrážet, ty si tady takhle procházíš, no jo, já vím, no. Tak, hele, na to, jak jsme ze začátku vypadali, že půjdeme... What? Deliver to... What? Okej. Okay. Huh. To je sem tam. Na to, jak jsme ze začátku vypadali, že zkrachujeme, tak to vypadá docela teďka dobře s náma. A jo, jdeme něco dělat taky, tak jo, skla, okna mi dělej, to se tam krásně vyleze. Okna mi dělej, tak, možná to tady takhle urychlíme, ne? To je jedno, já jsem to tam chtěl postavit někdy. Jo, tady taky, tady jsem to dlouho neupgradoval, aby nám to jezdilo a dělalo všechno rychlejc. Je krásný. Tak to jsem zvědavý, až budou stávkovat a demonstrovat zda mezi ně, taky půjdeš podívat. Přestrojení jenom. Musíme spotřebovat nějaké naše cihly, ale hlavně teda spotřebovat v prostředí tady průmyslovém a... bychom měli rychlejší produkce. Jak jsme na tom vůbec se vším? Tady je největší problém vždycky Anoher a podobných všech těch, který jsou ve stylu jako řetězce výrobní, je, že vy máte nějakou populaci, s tou populací chvilku žijete, vám se podaří udělat nebo stabilizovat výrobu, produkci všeho možného, jídla, tady v oblečení a klobás a všeho. A všechno to šlape krásně, no a pak se rozšíříte a zapomenete na něco, no a zjistíte, že jste na nule, že jo. Hadry teďka dojíždíme a dochází nám vlna, že samozřejmě. Dobře, jsme rozjeli ty plachty vlastně, protože stavíme naši flotilku, tady máme třetí fregatu. A rozjedeme další, to stojí 20 plachet, no. Prkna tam taky. To, ale prkna nebudu rozšiřovat, my to za chvilku zase necháme bejt. Rozhodně ovečky uděláme ještě. Tady máme krásný chov. Hezký. Tak a pojďme na ty kolonie. Tady to zase stojí všechno, jak je to na tom ten šnaps. Šnaps je na tom blbě, ty bláho. No, nestíhají zásobovat a tady jsme na tom jak nakonec teda. Hele, dobrý, takže zvedneme a 17 třeba, to by mělo stačit, sakra, ne? A ta druhá kolonie, jak je na tom se šnapsem? Šš, ty máš šnapsu. Hele, my bychom sakra mohli v oblečení dovážet sem? Do prkínka. No jo, jenže máme zaplácenou obchodní cestu už. Okay. Uděláme jinak, hele, ten Clipper, jasně, dík. To využijeme, lecem, budeš naší novou lodí obchodní, budeš dovážet v oblečení tady odsaď. A my to tady pak asi už zbouráme nějaký ty budovy, možná necháme něco, možná zbouráme, na hlavním ostrově ti dochází brambory, fakt jo.
A piju, já už tam nemám kafe. Mm-hmm. Jo, to brutálně. No to ještě aby nejdy jsem postavil 3 destilérky, že? Víte, co je ale největší problém? Že ani na téhle kolonii... A ani na téhle kolonii... A ani na téhle kolonii... Tady zuří mimochodem bouřka, tak tady nic zatím stavit nebudu. Co je tohle, lodě? Nemůžu pěstovat brambory. Jediná kolonie, kde můžu pěstovat brambory, je tohle. Tak, a máme spousta farmářů, takže uděláme bum bum bum. Že nám lehce dochází příjmy, no. Příjmy, no. Byli jsme na 16 sech, už jsme na půlce, takže zase jako... Oni nám došli lidičky hlavně kvůli tomu, že nám došly věcičky. Teď chtějí konzervovaný jídlo, parchanti, co? Farmáři mají všechno zajištěný. Hele, 107 ryb, 37... No, počkej, spíš se podíváme na sklad, aby jsme viděli příjmy a výdaje. Plus 2, to je super, minus 4, to je hrozný. A minus 1, takže rybáře by to chtělo. Brambory minus 6, to je katastrofa. To nevím, jestli se nám podaří stabilizovat jenom pomocí dvou farem. Bude chtít třetí ještě. Chleba plus 1, obilí minus 2. Obilí je v pohodě, protože obilí můžeme dovážet. Dovážíme obilí už? Nedovážíme obilí. Kde máme obilní farmy? Tady ne, tady budou papriky. Tady bude první důležitá surovina na guláš. Tady máme hodně. Tady máme hodně, ale problém je, že tady nemáme... Respektive už místo na tom. Že exportujeme z té kolonie i jíl. Teoreticky já můžu jíl prostě zastavit a dělat ty cihly tady, ale... Tady je jenom jedno naleziště a vzhledem k tomu, že to naleziště produkuje jeden jíl za 30 vteřin a tohle produkuje za minutu, tak to vlastně není problém asi ani. Můžeme postavit dvě fabriky tady. To je ta hláška, kterou znám. Tvé město je hnusnější. Když jsem to načetl, tak tvé město je krásnější, říkám, to jsem ještě neslyšel. Hele, tak tady uděláme fabriku teda na cihly. Dvě fabriky na cihly tady můžeme udělat. Zatím uděláme jednu. Tím pádem ale přestaneme importovat jíl. Jo, a co se dá dělat? Ale budeme moci to zrušit tohlensto. Zruš tohlensto, ne, v Nekepingu, v Mayans, nalož obilí. Nalož 10, 15. My zase nemáme, jo, my potřebujeme ještě slad tam děláme, takže potřebujeme víc. Uvidíme, co já 15. A pak to tady vylož. Stejně tady budeme muset dát to klipra. Ale klipra zatím dáme, tady se neblíží, to je člun. Kde je klipr? Tady je klipr, výborně. Takže jsem sem chtěl dát tohle. Přidáme fregatašku 4, tady klipr. A tím pádem tohle to odstraníme. V Dudame naložíme hadry. Dej mi 15. Accept. A tady využijeme. Accept. Děkuji, to je krásný. Akorát musíme ještě změnit to, že tohle je škuner. Ty se vrať. Ne, počkej. No, on to je přiřazený lodi, ne? Obchodní cestě. Ten dělovej člun musíme ještě přiřadit. Jako ochranu. Ale ten nevím, kde mám. Stations. Asi tady? Ne, to je jiný. What? Vlajková loď, gunboat, Goblin Shark. Ten je tady zakotvený. Ty jsi tady? Ha? Proč je můj... What?
To byl ten... Jak tam přepadli ty piráti? A já jsem ho přiřadil lodi, tak já jsem ho přiřadil týhle lodi v domnění, že to je moje loď. I že to je loď Porcupine. Okay. Yep. Hotel.